Ahoj. Často se fakt jako bavíme na téma, co měl splňovat úspěšný profesionální obchodník. A my jsme nad tím letím fakt jako přemýšleli v našich firmách, v našich týmech. A to, co si myslím, že tam je docela zásadní, je, že aktuálně vlastně jako pozice obchodníka není to, že jdu a prodám produkt. Není to, že teď jenom vysvětluju, proč je fajn, že to má velkou baterku a v čem vám to ušetří čas. Není to jenom o tom, že aktuálně dám židli, která je lehká a že se vám s ním bude dobře manipulovat v kanceláři. To kolikrát nenajdu tu správnou motivaci pro to, aby ten člověk do toho vlastně šel a nemám tam tak velkou přidanou hodnotu. Hlavně v B2B teda je za mě dost zásadní jedna věc a to je u mě ten užitek ideálně vyjádřit v dopadu na biznis toho zákazníka. Jo, jestli aktuálně řeším nějaký software nebo nějakou teď třeba kapacitu baterie, tak pro mě není tak důležitý, jestli to vydrží o 5 minut díl nebo kratší dobu, ale jaký to bude mít dopad na biznis toho člověka. Pokud já budu mít obchodníky, který nebudou muset vlastně hledat nabíječku, budou moc být furt online a budou moc reálně vyřešit víc obchodů, tak to už můžeme, když to ještě vyjádřím nějak číselně, tak může být jako mnohem zajímavější, když řeknu, my máme ale baterie, které mají o 500 mAh víc. Ještě dost často se na tom srovnává jenom nějaká konkurence. Ale pokud to dokážete otočit do biznisové výhody pro tu firmu, pokud je to třeba váš distributor těch židlí a řeknete tam, hele, oni jsou lehký, tak fajn, super, tak máme další v kategorii, ale pokud vlastně tím dokážete ukázat, že třeba ta firma je schopná díky tomu rozšířit svoje zákaznický portfolio a třeba rozmělnit i nějaký riziko v této době, zvětšit třeba jejich trh, tak v tu chvíli už to může být zajímavější. Kolikrát ty lidi nezajímají tak ty vlastnosti a i kolikrát samotný užitek jenom toho produktu, ale prioritně v B2B je to ten dopad na ten biznis. Takže pokud bych měl vzít jednu hlavní myšlenku, jak vlastně vypadá úspěšný obchodník, tak není jenom o tom, že znalec toho produktu, v čem je dobrý a jeho užitku, což už je jako těžká představa, protože to už tohle je super, tak ten mega profi a ten úspěšný obchodník dlouhodobě, tak bude hledat i, jaký to může mít biznesový dopad pro ty partnery, pro ty zákazníky. Potažmo, pokud je to B2C, tak reálný dopad na život toho člověka. Takže neřešte jenom to, jak zlepšit prezentaci toho produktu, ale zkuste zapřemýšlet, přečtěte si nějaký zajímavý články a trošku koukněte do toho, kdo jsou vaši zákazníci a zkuste zapřemýšlet nad tím, jaký by to mohlo mít spolupráce s váma, biznisový dopad pro toho zákazníka a v čem by mu to mohlo tímhletím směrem pomoct. Uvidíte, že ta úspěšnost a vůbec jakoby ta chuť s vámi spolupracovat bude mnohem větší. Takže držím palce, ať se daří. A kdybyste měli chuť vidět další videa, tak nám dejte like tady pod videem, případně odběr a uvidíme se někde znova. Mějte se hezky, ahoj.